Tak čau ty lidi, tady je Michal, vítám vás u 28. dílu mojí nekonečné série a po minulém díle bych se chtěl mluvit za to, že se mi tam ten timelapse nepovedl, nevím co se stalo, prostě při renderu se to sekalo, to video konečně, když jsem to měl, ten timelapse celý se tak jakoby sekal, ono se mi to stalo jednou, když jsem tenkrát byl objevovat, tak jsem to sekal v tajze, prostě jsem to tam míchal dva různé obrázky z toho v tom videu, no. A bohužel jsem toho originální video už potom smazal, takže jsem neměl nic, čili to, že se omlouvám za to, že ten díl minulý byl takhle krátký, ale bohužel nedá se nic dělat. A teďka padá sluníčko, čili se skočím vyspat a v dnešním díle, jak jste již určitě poznali z názvu videa, tak budeme těžit dřevo, protože nemá skoro žádný smrkový dřevo, čili půjdeme se byl tajný zase si něco natěžit. Jo? Prostě... Jinak fakt mě to štve, kurňa, ten time, že se takhle pokazil. Je fakt, jako jsem si dal práci s tou farmou. Prostě to stálo i materiálu a prostě teďka se takhle podívám. Ach jo. Bohužel no, je to škoda. Já jsem se na to tak těšil, sakryš. Zas po dlouhé době bude timelapse a ono nic. Ach jo. Kurněk fix, jak je to štve, navíc to je jenom 4 hodinový díl, díky tomu, že to nemá ten timelapse. Že s tím timelapsem předtím, co jsem tam viděl v Movie Makeru ten současný čas, tak to mělo asi prostě někde 45 minut, takže jako to byl tak nějak optimální čas, no ani malinko přetáhnutý, ale prostě jako to má jenom 4 hodiny to video, kurněk fix. Když se vším prostě to má jenom 4 hodiny, to je prostě hrozně málo. A bohužel, co se dá dělat, no. Tak jo, čili já jdu dneska těžit. Dneska máme 21. září a jo, 20 kolik mám tady tajgy. Z té tajgy toho dřeva. Týknout a budeme se na to rovnou. Moc toho nemám oproti tomuhle. Toho jako je hodně málo. Co mám na sekirce? Vision zip je tam breaking, no to bude nádherný. A já mám pocit, že jednou už jsem těžil takhle ve videu, že jsem prostě zašel z tajgy a těžil jsem. No nic, tak já se tady ještě nemrknu, jenom na frapce si to jde jak má. A já seklo se to. Dobrý. Fraps nahrává. Audacity. Dobrý, Audacity je taky v pořádku. Takže to je všechno v pohodě, takže já můžu jít. Budeme těžit. Budem těžit a snad aspoň tady to video bude dobrý. Ka mě úplně přešla chuť dělat ty timelapsy po tom, co se to takhle pokazil ten poslední sakra. Já mám vždycky jakou smůlu. To se mi prostě pesvě, jednou se mi pokazí timelapse. Se nedá jako. Co? To jede hodně rychle. No, to jede pěkně rychle. Představuju si, že jich chtěl natěžit tak ty 3-4 staky tohohle surovýho dřeva, proč je to tady takhle debilně? Je, mám lak. Ne, dobrý. Proč je to tady takhle debilně, ten strom? Tady nemělo od čeho schoře, kdyby tady byla láva, tak neřeknu, ale schoře to nemělo vůbec od čeho, jako. Proč to asi takhle blbě? Co to vůbec je tady toto? A to je jedno. Tak já dokácím. Já jsem ho někdy jenom zapomněl skácet, nevím. To je jedno. Tak rozkácíme to. Uvidíme, jak to dopadne. Snad nějak dobře. Aspoň tady to vidělo, že bude dobrý, říkám ten... Tak štve, že se tam rozsypal ten timelapse. Teďka ty videa mažu, až to bude uploadnutý v pohodě na YouTube, jako teď, takže potom teprve budu mazat ty videa z Frapsu. Dřív ne, protože to bych zase riskoval, že se to asi všechno pokazí. Já mám vždycky fakt takovou smůlu. Buď to mě bugy rozsypou svět,
Když to video je jakž takž bez bugu, no tak prostě zase se mi rozsype timer z nějakého důvodu. Mě zajímalo, proč se to takhle rozsypal. Jestli se stalo něco při renderu, nebo jestli se tam něco rouklo spolu a tím pádem to nefungovalo, nevím. Ale jednou věc jsem ještě dneska si chci dát takový odpočinkový díl. Si prostě budu těžit, já to dřevo taky potřebuju, protože to je můj hlavní stavební materiál, to dřevo. Zvlášť tady to smrkový, smrka blíží, to je dobrá kombinace. Jako dřevo chci, že bez dřeva, tady je taky jenom poloviční strom. Takže hned se na něj vrhnu. Kde je to dřevo tady? Vidím jeden list, ale to vypadne sapi. Já banu a těžit tak si 3-4 staky a pak uvidím podle času, kolik mě ještě vezbej, ale jestli budu dělat něco jiného, ale... Tak to se jo, proč já? Vždycky já mám jenom takový problém, nikdo jiný. Ostatní mají všechno v pohodě, já mám vždycky nějaký problém, mám vždycky. Tady tohle strom nám tady přečíná. Samozřejmě tady to bych mohl dělat za kamerou, tady to těžení, ale... To je zase takový trošku odpočinkový díl. Navíc už se pomaličku připravuju na výpravu na průzkum Strongholdu. Pak někdy, ještě v další budoucnosti, i do Endu. Výpravu na draka. Už to ještě asi brzo, ale... Tak, no. Tak, dobrý. Tady zkusíme skácet. Tady poloviční strom, ne, dobrý. Zajímavé, kde se tady ty poloviční stromy vzaly, ono. Si to jako vzmu, jak já ty stromy zase tady tolik netěším, jako já toho dřeva mám dost, já to dřevo teďka ani moc nevyužívám. Vlastně se ho využívám jenom na ty stavby těch domečků, že to jsem teďka už ho nic takového nestavil. Vlastně já poslední, co jsem stavil, tak je tamhle ten nedogenerovaný takový domek na tu výpalovnu a enchant. To je vlastně poslední, když jsem to dřevo využil. Ty dobiny. Nic. A vlastně to dřevo v té truhle, tak to je ještě většina toho. Pozůstatek, jakoby... Když jsem těžil tenkrát jednou taky ve videu, takhle tu, to dřevo. Ale to jsem netěžil tady v té tajze, to jsem těžil rovnou ty velký stromy. Právě tolik je to byl díl, myslím, že číslo 9 nebo 10. Jeden z nich. Je to právě bylo docela ze začátku, já jsem ještě neměl enchanty nic. Ten díl byl docela úspěšný. A někde kolem 80 sklidnutí má, že jako... No ano. Já mám ještě furt spadnou náladu z toho... ...tebilního timelapsu, sakra. Tam takovou práci si dávám, vybírám hudbu ještě. Koupil jsem jí novou hudbu, jakoby autorský práva na ní a... ...prostě... No nic. To aspoň. Tak snad příště. Štešek, tak zarostlý pan. Jo, tady by se trikapitátor hodil jako. Jen bych tady ocenil. To vyžaduje ten debilní forge. A forge já nerozjedu. Nevím, proč ho nerozjedu, ale prostě ho nerozjedu. Mě to ukazuje, že to ten Minecraft načítá, načítá. Pak se najednou sám ten Minecraft zavře a nic se neděje.
A to je moje celý. A to je nejdál, co se dostanu. Časem ani ten Forge nepovede nainstalovat, takže jako nevím. Tak má někdo nějaký zkušenosti s tím, tak mi ještě tak poraďte, jak to udělat. Takže že jsem se tady potom instaloval nějaký módy a hacky, to fakt ne. Já tady v tom singlu to jsem měl vždycky nějaký, tak jsem to vždycky měl čistý, ale prostě... Co jsem to chtěl zkusit do toho si tak tady nenatáčím, do toho kreativu. Já se občas taky těžím, že se tam přepnu do survivalu a... Mám lagy. Dobrý, už jsem měl. To už zase bude noc? Jo, to letí nějak rychle. Já jsem se nebojal, v kolik jsem začal natáčet. To je dobrý. No, teďka můžeme natočit někde kolem těch 10 minut, si myslím. Už pomalu. A už mám 300 taky dřeva. Já můžu těžit ještě, že jako se to nezblázní. A tady už je Mekatejga. No tady ty stromy, co tady teďka těžím, tak to jsou všechno nově vysázený stromy. To jsem si sázal, když jsem stříhal listí. Tak jsem si tady musel... Jsem si musel... těch pár saplingů jsem otřel, takže jsem to tady všechno kompletně vysázal. Tady to už je druhá várka, jo. Ty původní stromy, ty už tady dávno nejsou. Mluvím o listí, co mám v pekle, na těch cestách, tak o tom mluvím. No, takže tady ty stromy ty tady moc dlouho nejsou, ale... Potřebuji prostě dřevo. Dřevo je důležitý. A občas to jde ten Minecraft v pohodě a občas to prostě tak laguje děsně. Budu ještě chvilku těžit. Tady chci mít zarovnaný. Mám ho za slak. A to nějak laguje. Je, ten je velký. Ten je velký ten lag. Dobrý. No, ještě není dobrý. Ne, lagy, pomoc. Ne. Ne. Srovnej se. Nebože proč? Proč já? Takže někdy za ní vypnu nahrávání. Jako teďka je to pořádný lag. Jo, dobře, už jsem srovnal. Tak snad. Snad, když mám jenom 20 FPS, ani ne, měl 14, tak snad aspoň trošku něco. Tě, co se děje, pane Bože, co tady zbíjí v tom počítači? Já se skočím vyspat, abyste něco viděli. Já, takhle to vypadá hezky, jak to svítí. Já si udělám screen. Tohle je F1. Jo, máme screen. Jo, to vypadá nádherně, jak to jako svítí všechno. A jak to všechno v sobě ladí, ne? Jo, tak takhle se mi to líbí. Tady to je pěkný pohled. Já jsem si možná rozhodnu, nemusel stavit tady na kotce a mohl jsem si možná postavit tady. Jo. Ale co, to už je jedno. Já už ji tam nechám. A jednu věc mi jistě. Ty, já fakt mám blbou náladu, jak jsem mi zkazil ten timelapse, ale nemůžu moc mluvit kvůli tomu. Takže prostě jako... No nic, no. Říkám, tak snad aspoň ten příští bude jakž tak dobrý, kolik mám od toho dřeva. Pro 400 taky. No jo. No jo, goríši. No jo. No jo. Jsem ti dlouho nedal žádný masíčko, co? Pak ke konci dílu skočím. No, tak na kameru.
No, a začíná to tam docela pěkně být. Šašk tý mega tady za kurník fix. A ještě do stromu tam je. Takhle skoro není poznat, co jsem vytěžil, ale vytěžil jsem to už docela dost vlastně. Celý tady to, jak je tam tmavší tráva, jak to bylo zarostlý stromama. Už tady nejsou žádný. Ne, bugy. Sakra. Teď ne. Ještě chvilku. Ještě aspoň 10 minut, ať můžu natáčet v klidu. No tak. Je tady aspoň něco zajímavého. Uhlí. Nic. Říkejte, tam je branch mining, jestli nebude vidět. Nebude vidět a nejsky někde jsem byl v minulém díle. Ale tam je něco, jestli není. Spousta lávy, mám tady spoustu lávy. A to je tak všechno. Ještě něco. Máme redstone, ale tam jsou diamanty v té trhlině. V trhlině jsou diamanty a trhlina je poměrně velká. Si někdy zajdu. Jestli za kamerou nebo na kamere, to už je jedno. Nespadne. No, takový test se musí udělat. Je, ale tady je velký komplex skin. Ale důl nikde je poblíž. Já nechci ho dělat do té tag, já tam jsem taky měl zajít do toho dolu. Je, tam toho je hodně. Redstone, iron, zlato, coal. A už jsem srovnal. Diamanty. Tam je snad všechno. Je, já mám bugy. Já chodím skrz stromy. No, ale skoupu si ho. Co máme? Já mám bugy. Takže to aspoň trošku srovnalo, už aspoň vidím kmen. Už vidím kmen stromu. Už je lepší. Je? Tady by to je listí. Počkat. Není to listí z mýho prvního stromu, když jsem se tady spawnul poprvé na konci června. Není to ještě ono, to listí. Jo, to asi drží, no. Co to? No to ještě asi drží, jak to tady je připojený k tomu ostatnímu. Takže to byl ještě můj první strom, tady toto. Sakra. To pak byl můj první strom, ještě tady toto skácený. A jako rezolvil by jsem se na bugy. To mě štve, ale to skácené, to tady nestraší. Výborně, chodím zase skrz stromy. Já jsem za kouzelník, já bych chodit skrz stromy. Tady něco? A nic nevidím, pane bože. Jo, tu už je listí, čili dolů. Hej. Já se na to podívejte, já prostě nevím, co se to děje. Co vás rovnalo? Co to? Schází ten druhý strom. Ach jo. A tady to nebudu už ani komentovat, že já se ani nemůžu hnout. Že jsem spadnu někam dolů. Dvě dřevo a já si vezmu ještě tohle to dřevo a mám to. Já nevím, co se tohle děje, sakra, doufám, že se mi jenom nedosype svět. Je, tam je hodně lávy a tam jsou další diamanty dole. Stone spousta, tam vidím zlato skrz to. Tam je další opuštěný důl a dokonce tam je už vidět tý spawn. Na pavoučky. A ten je daleko ten důl. Možná i tam ten mám blíž. To jsem viděl díky buku, když jsem hledal mesa biom. Jo, tam už nic. Jo, to je tam ten důl. A ne, teďka, jestli to je ten důl, který jsem našel, když jsem šel. Jen jsem díky bugům našel, když jsem šel hledat mesa biom. Ne, já tady myslím někde tam tím směrem. Tam jsou vidět břízy skrz. No, ale jsou lepší, mají ty bugy. Tady vezmu ten sapling. Kolik to mám? A já už to jdu zpracovat, uklidí do skladu a zároveň jsem mohl kolik mám nahráno. Zase restartuju Minecraft, aby bugy přestaly a... Uvidíme. Ty bugy ty mě fakt štvou jako. Já prostě nikdy nemám nic normálně. Vždycky musím mít nějaký problémy. Bugy, prostě se mě video na půl.
Když 3/4 hodinového vydávám jenom 4 hodiny, já můžu být za to mám ještě rád. Jsem to potom na konci dílu zakecal, jak kdyby jsem to tušil. Já fakt nikdy nemám nic normální. Ale jsem se na to zvyknul. Semínka nahoře. Kolik mám těch saplingů? 100 kapů skoro. To jsou myslím v blbostech, jo. Mám jenom 3. A jdeme na dřevo. Určitě toho nebude tolik jako tý břízy, ale mě už nevadí. Ale zase tak málo jsem toho nenatěžil. Máme 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 15, 17 a téměř půl staku. 17 a čtvrt. 17 a čtvrt staku máme, takže jako zase tak málo jsem toho dneska nenatěžil. Čiže já to uklidím všechno. No. Půlka mojí čestky. Nemusí toho být tolik. Já jsem toho hodně natěžil taky tolik, že jsem dělal ten timer tenkrát. Jo, ještě ty houby musím uklidit. Ty půjdou kam? Do jídla nebo do blbosti? Co by se mohl dělat týdlo? Jo, tady mám houby. Čau, že tady mám i připravený a... Skočí se právě jako dostat farma, to si možná ještě sklidím. Musím prostě na to podívejte. Mám průhlednou horu. Já jsem kouzelník, já jsem cheater, mám průhlednou horu, vidím skrz horu. Nul. No a co dělat, to zkusím ty bugy vyřešit a... Tak tam jsou první jeskyně. Pak ještě dozadu někde byly ty druhý. A, už jsou srovnalo. Jak seš šlápl na ten pršup, jak se ukáž, jak seš vyrostaj. To bych teoreticky mohl, tamhle ty dvě to nechám. A mech. Ok, já to sklidím ještě. Už to padá. Pojeď. Všechno? Skočíme pár nahoru. Jo, že se to takhle občas bugne, tak to se prostě bugne, jestli to bugne, tak na tom dřeje právě proto. To je taky jeden z důvodů, proč teď mám ten dřev řík, aby jsem sám dostal. A tak já bych se když tak se sbíral tady ty bugnutý, co jsou. A asi to se sbírat, no. A máme zase dost. Máme zase dost a tady to mě zajímalo, proč se to dělá. A to je jedno, zase lázím to za kamerou. A... Vidím. No, z farmu zasázím za kameru, takhle jsem to chtěl říct. Tak jo. Takže... Tady máme... Jídlo dole. Ne, semínka ne. Kurňa, už si v tom dělám maglajs. Kle, mrkve. Semínka nahoru. A bramboru do blbosti. Já mám lak. Zase, dobrý už se srovnal. A je to tam. Aspoň to destakovat. Někdy jsem se na to udělal koš s lávou. No nic se dělá, zkusím pořešit ty bugy, mrknu se, kolik mám nahráno a uvidím, jestli budu ještě dneska něco dělat, nebo jestli už ten díl ukončím. Tak jo, tak já jsem za chvilku tady. Tak jo lidi, já jsem zpátky a mám nachráno 24 minut, takže já už to asi pro dnešek pomaličku ukončím, ať to mám někde kolem těch 30, či já doběhnu na rozhlednu. A tady mě zapadá sluníčko. Si vyběhnu nahoru. No, co se sledoval sluchátka. To tady se někdy nějaký měl vydělat zábradlí. F5.
Tak lidi, já to pro dnešek ukončím a rekapitulace tohohle dílu. Mám téměř půl hodiny zabugovaného, téměř úplně tichého videa prostě, kde jsem skoro nic neudělal, přece jenom trošku jsem zase postoupil, natěžil jsem někde, jako jak jsem to říkal, 17, 18 a čtvrt stavku dáme toho smrkového dřeva v Tajze. No, takže prostě zase máme na chvilku zásoby a v příštím díle bych sem buď to šel už prozkoumávat Stronghold, nebo co jsem teďka říkal, tak bych sem zkusil udělat zábradlí na rozhodně, tady takhle kolem toho schodiště. Ne, možná stihnu obojí, uvidím, jak to půjde ten Stronghold. Kde bude, tak jo, tak zase někdy. Ahoj. Momentík, kde to mám, jo tady. Tak jo, tak zase někdy, čau.